Dnešním závasem vás provede komentář Jiřího Stružky. Kamera mi to tak jde na štrivo. To bude v závěrečných titulkách. Otoč se, Radis, už se hraje. Rada pro diváky. Naše. Hlavně pozor na ty auty, hoši, zas volej, to není jak minule. Pěkně, pěkně, ale ty jsou všel. Ty vole, zde jít cítím hrůz. Ne, si dělám prvně. Zkus to. Penalt. A střele dává se hráč. Přišel se, dívej, super se mu pohnul. Škoda musí, co si znal. Ale hoši, tyhle jsou úplně trapní. Aha, ale už přišel doma. Bude vám zůstat a tady se to žen, ten co nese ty kopačky. No, hlavně nese kopačky. Jo, hlavně nese kopačky. Jo. Tak jo, můžete si přijít. Čau, jsem Mirá. Dobrý den. Dobrý den. To vidím. Jo. Zapomněl kopačky. Jo, vidím. Ty vole, už jsem to viděl, jak přelomená na ta. Jirko, ale musíš něco říct, musíš komentovat. Tak jo, tak teď se teďka se nevím. Zeptáme se našeho Robertového experta, Roberta. Kdo je Robert? Sport, když vysílají z ligy, víš. Dívám se na Českou ligu a na novou už. Prima má novýho pěkně experta, super. Libra. Pojď, Ondra Kubeš. Ale haš ty auty, kurva, normálně, vole, za chvíli nám to zase budou pískat. Ještě se nedíval, ty vole. Dobře, Ondro, ještě zkus ho. Pojď, otoč. Pusí. Fal, ne, vole, že ten brát se to vlopal. Vyhrál jsem zlomal. Jsi ho všem sám. Já jsem musel psát, takže já jsem nějak neslal. No, tak pak mohl, ne? Tak já jsem pak odhádl s tím máku a nikdo tam byl. Nikdo tam nebyl, už takže. Já jsem měl u sebe ty věci, dělal za tak a... No, když bych tam byl na velkou vole, tak je to po... Nemůžeš. Tak jako on by to neviděl, ale... Ještě, ale ještě jeden tam, pojďme! Ten neviděl ani vole zápisy číslo, tak... Přidají se golmaní. Jsem tam měl mnoho. Boleslav hrála bez golmanů. Jo? Ne, no tak oni. Ježiš. Oni tak působili. Jo, tak jo. Záda. Zbytečně to házel. Když jsem byl minul na tom z Boleslavě hráli. To bylo hrubý, že? Nebo kdy. Jo, to, já jsem přišel no, to bylo na poslední třetinu. To bylo v sedmou matinu. Na 2-2. No. A pak ty vole takovou pučku pustil, ale já tomu nerozumím, protože mi to mohlo chytit. No, to, jako jo. Záda, ale jako. Ten gól, ty 3 vteřiny před koncem byl dobrý. Jo, to bylo ti dobrý. To už jsme vůbec nevěřili, ty jo. Zatím je takový zápas. Že si v tom obstojí, v té extralize. Nevím, tak jako... Co uvidí, no, jestli přivedou nějaký hráče. Tak...
jako rozhodně nebudeme hrát do play-off, ale prostě udržet snad. Budeme hrát do toho, aby třeba měli dobrou pozici pro to play-out, aby nemuseli hrát baráž. Určitě se v tom zlepší, že budou hrát vyšší ligu. Tak záleží jako, záleží na penězích prostě, jo. Nemůže projít přes dva takhle jednoduše, vole. Jestli budou... Pojď, Juro. Nápojte. Ale Ondro, zůstávej vzadu, jo? Ať tam není Pavel ani... Hej, hej! A pojď si sám, on ještě dobře... Ale to bylo dlouho. Teď co zatím říkáš na zápas? No tak zatím jako jsme lepší, jasně, že já to jako říkám. Tam jeden útok za druhý. Škoda, že prostě nedává to. Co je za to sám? Co viděl, bylo lepší než minule? Tak co pro... Tak určitě. Jako to drží dobře. Ne, fakt, ale tak já to fakt, já jsem to nedělal. Dobře, tak mohl jsem si... Ale jo, ale já to taky jsem tam prostě, když je tam nějaká akce, tak já se třeba dívám a prostě tu kameru neotočím. Ty si pojď na to? Na hlavu, asi. Na hlavu, ne? Ne, to je no, prostě... Tam Ondra, ale... Ondro, řekni si, sehrajte to. Ondra je ožralej, vole. Jo, ale nemůže přece... Tak on včera, vole, byl chlastat potom. Jak to dopadne? Že to napálí hozdy, vole. Ondra! Žvola, to je než... Nevadí, dobrý, ale... Ten se to vykupa někdo jiný, vole. Ale jsme jako jasně lepší, jo? Už jsme měli, vole, 4 gol, ne golovky, ale... Jo. Koupím už nový, ne? Ty zaplatit amortizaci. Rado. Za to nemusím. Pomoci, podívej, Jirko, pomoci, tak? Pojď mu do lejny. Když to tam dělá? A proč byl tak v rohu někde? Ale zase, proč to neto? Dobře, Ondra, výborně. Jsi sám, Ondro? No, sám už jsi. Dobře, super, Ondra. Dara! Víš, já to jsem myslím nenatočil teď. Jak je taková rychlá akce, takový rychlý přechod, tak já prostě s tím... Ne. Nemůže nic. Talent, fakt tohle. Pojďme točíme rychleji. Točíme šálou. Pojď mu to vrát takhle a dívej se. Potáhni to. To je ono, to je ono. To je rychlý vás, to je. Ale nevadí. Je? Originál, to má to v těch nohách. To se nezapomíná, víš, jak mi dovole. Hej, ta mora, to je ulet. Či nedozbíjem úplně nejvíc, víš. Hej, Ondrovi, tak, půjdu sám. Víš co, sobota 5. Odběhněte mu. Čipsy. Zadaj, úplně, ona. Čipsy, co to byly. Klobása, ne, vole. Fuj, to nežeru. Já jsem se poblíl z toho zimáku, jak jsem si dělal v noci, úplně hardcore jsem měl. Já jsem tam tu klobinu dával jedno. Oši, ale po něm! To je takový nedůraz, vole. Husa na něho hledí, Ondra na něho hledí. Jde tam jeden, ty běž. Obrana, ať jde obrana radši. Tak obrana, vole, tady jsou 3 obránci. Ne, a Ondra se posune dopředu přece, ne. No já vím, ale že tady jsou 3 obránci, jako na střídačce. Jo, já vidím jenom závole. Jo, Pavel je vlastně útočník, tak se. To je jak my, ty rohy. No. Taky se domluvíme na remíze. Nám remíza nepomůže, vole. Remízu, nechceme. Ještě s poslední, vole, několikátě. Jo, my tam máme ztrátu už 7 bodů. My 7 bodů? 7 bodů, vole, jsem viděl. Krátko, Radovi, tak on musel mě do zápas víc, ale. Pohyb! To není Miro možný, jsme nic nestratili. Ty vole. Ruka. Ještě jí zavívej! Posíláš půjdu, vole, Rado. Oši, my zase dáme gol z 1000 šancí, vole. Oši! Šance už zdraví, Duro, vole. No, nasázíš. Jaká akce, ale jo, Ondro, super.
A půjdu vám to ukázat. No, pojď z pedla. Myslím, že já to zvedám úplně. Ne, takhle poběž, já jenom takhle. A tak. A ty ho to musíš mít. Čas. Tak. My všechno do golmana pálíme. Je se, Ondra je za tebou, jdi. Až mě zvoní mobil, vole. Kameru. Mám to převzít na minutu? Vím, no. Ale pak si to zase vezmeš. Jdeš? Pojď, no. A zrychlíme to oši. Do hajzlu. No, Kubo? Čau. Jo, hrajem, já natáčím. Tak. Záda Honzi. No zatím je to 0-0, tak to lepší, pás to zase můžeme dát gol. Líp tu přihrávku. Pojď, pojď. No. Pojďme to zlepšit, ty přihrávky. Rady s furt. Ondra, Ondra je uzralej. Tady leží. Bluje. Počkej, šance. Jo. A je po balónu, vole. Ondra, Kubeš, překvapí. Koši, to je zase, řekni mu, že vole, 1000 šancí, žádný gol zatím. Aha, tak žádný gol. No a jo, jinak jako jsou tady všetci, krom vlastně všetci. Tebe, a Jirka Struška nehraje akorát, takže máme 13 přidání. Dobrý. Jo. Ne, nevím ještě, co tam přijde. Tuto pasáž točím já, jo, že to bude lepší tentokrát. Píče, to je vole, to je strašný. Že si to odrazí od třeba hráčů a Ondrovi zasvítí do ksichtu zrovna. Radku, vole, to je stopping. Na balón, na balóny u Ondry. To úplně odkopává. No, ale zakládáme další útok. Nikdo se mu nepomíl. Jirko, pozdravuje tě Kuba. Taky zdravím, hezky zdravím tě teda. Pomoši, Jana, pomoši! Pičo, sorry, popadu, sorry. Vidíš, zahrál si zajíc. Kdo? No. Jo, pojďme. Jo, jasně. Jo, tak jo. Taky ještě, Pavel, pojď. A i Husa jde dolů. Jo, říkal. Ale pošlíte Ondru Kubeša dozadu. Tak jo, čus. Jirka nemůže být vzadu, hlavně ty, co to bude. Jiri, předávám ti vedení, velení nad kamerou. A pak se projďte, Oši, jo? Ondro, buď vzadu chvilu, když jsou tam Pavel s Jirkou. Máš, pojď, Píša má za sebou. Hraju. Stojí za hráčem. Ne, stál dobře. Jirka, ale. Tak nestal za hráčem, dívejte. Stál až 10 v rohu, ne? No právě, aby nestal za hráče. Tak balon dostal, vole, nevíte. Dostal, protože si odstoupil, vole, 2 metry kladně. To je Pavle, kurva, tobě tam všude chybí ten krok, všude. Husaraj, to chtělo nahrát, ne? Co? No, ty jste šli 3 na golmana. Nebo na obránce. Já to bych to nedělal, tam nahrát, že s náma. Pokry, Ondro. Ty bys to nějak protlačil. Ondra, dívej, nebo Jirka, dívej, tak? Zara, Juro. Zara, Zara, pomoš, Jirko. Ale tož. Dobře. Hrozným předvídatelně. Co teďka, Jirko? No jo, on se ani nepodíval, víc, on to má slovo. No on, tak ono tam cítí. Dobře, Pavle. Super. Musíš! On to ty vole. Zase, ale ona to hodí a pustí to za sebe. Pojď, hej! Už. Dobrá, nevadí, pojď ale, pojď! Ta vzadu, vole, to je špatný. Ale ne, jde do vzadu. Balonu, Pavle. Já. Dostaneme na ní.
Letoš. Začíná 17. minuta. Jo? No už. Tak já jsem to zapínal, tu kameru. Je tady čas. Ne na začátku jako? No, tak asi 3 vteřiny po začátku. Jo, ne, tak to je jasný, jako třeba 20 minut po začátku. No tak jestli je 17. minuta, tak co myslíš? Redakce. Nechodil on taky ten Jahoda na tunel? Ne. Jo, a nějaký Jahoda tam chodil, že? Tam chodí Jahod, vole. Ne, teď on je mladší než já, on je ve třetí. A to já nevím. Škoda, Juro. Jo, ty to doběhneš a pak si ho... Nevadí. Slovo experta je čas. Zatím tragédie, vole, Joši. Fakt. No ale tak je to pravda, musím, vole, šance jsme měli dost už, jako... Všechno zase dobou, vole, jak v tom Slavoníně. Dobře mu Pavel teď udělal. Ty píčo, to jsou přihrávky. Ale to je vole. Ne, to byla šplav. Tam ani nedojelo, vole. Máme. Máme, ano. Máme, bro. Ale hoď to jak člověk, vole. Dobře. Proč? Co je těžkýho na autu? Ne, taky neháže nějak slavně autu. Co je kurva těžkýho na autu? Prostě to musíš hodit prdce. Podívejte se zase, kde jsou. Ale dívej ho, a tři na něho. Jste mu tam někdo. Ještě druhá, pravá. Dobře, Honzo. Hezky, na co jsi udělal? Že jste 2-2. No, mu to zase zavezit. Tak jo, ale on jako má ho vole čuchat za sebou, on si nezatře. Kdyby se Jirka ohral, bude třeba pleštit do stavu. Kdyby dostal červenou. Pošli to Honzi. Pěkné, pěkné. Jsem teda čekal, že to půjde. Co? Že jsem čekal, že to půjde do píku? Pro sebe, super pak. No. Ale běž! Neboj se. Nebajovník, vole. To bylo auto. To je srdíčko, vole. Ale... Kdo po zemi, co to je? Nevadí. Pojďme, dva. Tři jdou. Ano, jo? Pusí dopředu. Radek zůstane s Ondrou. Máme to, říkám, furt. Tam natažený s tý, vazí. Tak já už to půjdu taky takhle, jo? Ano, je pravda, že tam rukama mával, vole. No jak na prvního má, jo. Ty vole, Ondro, to je... Nechceš poslat. Počkáš, že k tobě do dnes hrá, že pak to dáš, tyjo. Má zpomalený smysl. Trápili jsme se třeba na podcím, tak kajte. Ale přijde mi, že oni neměli jedinou šanci. No ne, to že ještě neměli jedinou šanci. Měli, vole, pičli, vole, třikrát za půl. To musíme mít mít jako dělat. Pojď mu to hnedka! Goooo! Bude vole Mári, vole mý vole dobrá. Dobře ale! A zase. Na čas. To je těžký, jo. Ale pěkně Ondro stoupil. Jo, to jo. A Husa to dobře pouštěl jako. Jo, ono to trošku lízlo ale možná. Ale to netečoval do Husa? Já myslím, že ne, že to pouštěl. Já jsem měl lajny tak. Já jsem právě myslel, že to šlo do Husa. Myslím si, že ne, ale vím. Ještě dej. Ty nahrávky. Nahrávky do píči. To je ono, vole, do haly jsme nechodili, vole, a teď si nepřijdem na metr. Sedmička, jo, Ondro tady. No, neměl nohu na zemi, ne, nepřijdem.
Ty máš Kung Fu Panda, vole. Rado, trošku, vole, pozor na to. Dív, že mu neuchopil palicu, vole, Kung Fu Panda, vole. Kurva, jak mám natáčet, vole. Každý si ho, pozor, Ondro. Do poradku, a pojď, no, škoda. Kung Fu Panda, vole. Dobře, Ondro. Zara, Zara! Zajeď, můžem, tak zajeď! Ondro, dobře, škoda, škoda. Pomož si, dívej, rada, tak? Husa, hnedka, husa. Dobrý. Ondro, dej to dole. Ale nikdy mu nezavolal, že taky? Vlaďo, Vlaďo! Ježiš, to čo byste... No, já čekám jenom, kdy jeden z nich vypení a zajede Radkovi do nohy. Daj na nervy, schválně. Ondro, dívej, tak, tak. Dobrej, mám. A už odej huso, konečně. Vole, mě to bylo. Ale to bylo zůl, to bylo hodně zůl. Pojďme točit už, zase. Ší ten pro ten balon tam někdo zpokl. Já tam nikde nejdu, vole, opět. Ten balon. Dávej, tam Rado, pojď a pomož. Rady, zopatrně. Pojď mi až zapískám. Vole, vychýtek udělají, vole. Co? Vychýtek, vole. Jo, musíte stát za ním, ale. To bude přes máty, vole. Ne, kamo, doleva kousek, Ondro. Doleva kousek, Ondro. Měla ta ještě. No doleva, poslouchej. Na kule. Ne, Ondro, ne, ne, tam nechoď, tam nechoď. Nech to, nech to. Pojďme, protočíme. No, ale nejednou, jako tam Ondra podskočil, tak promáchl na prázdno, to mohlo být. Ale vidíš, že chceš tam dostanit skoro ten svět? Dobrý. Ne, ale jako jak to, jsem prostě dobrý, ještě, ale ještě to jsou dobrá. Příště, ale jo, snaž se, pojď, zkus aspoň jenom víc. Ondra tam prohrabává peníženky. Včera mě to prohýbalo dozadu. Jo, můžu. A nepůjdeš na tu operaci? Ještě nevím, 30. jsem. Jako lepší se to, no, já doufám, že ne. Tak to snad ne, no. To je lepší. To je ono, Honzo. To se dobal do ty. To nevím! Začalo pozdějiš, no ale, no? Tak jako, já jsem to zapínal, vole, byl po rozehrávce, fakt, pár tezí. Ty jsou takový podobný, vole, co bys chtěl tady, a nejen postavou. Pojď. Ne, v píči toto, kurva. Ještě nevíte. Pojďte ještě dva. Ne, já tam zůstávám. No, tak ale to asi nemůžeš si říct. Tak si dělí, vole. Yes.
Jirka, už tam dostřík. Dobrá. Ještě něco. A všechno je to dopadlo jako pěkně, to tady aspoň celý začal. Jo, ale všechno to bylo tak já ten samozřejmě. Hoši, tady je balón hnedka u nich, tak tam někdo běžte. Kdo tam by tady došel ty. Jako došel, tak já vím, a tak mají se chvat. Ale to bude špatné. Kurz 1, 2, 2. To jsou odbíhávači. Zpátky ale! Ondra, jenom neukazuj, ty ho musím mít si nejblíž, no. To je zajímavý, co jsou vole. No tak teďka tady Honda úplně na tady na tady je sám. Ale tady mám víc, že já jsem zpátky, já jsem měl nejblíž, tak to vole každý hodně úplně. Ty zdá, jo, pojď. To nechal, to mě vysvětlit. Pojďte dva. Běžu si. No, ale tam fakt zůstaneš. Tak běžte tam. Myslím, že jsme víc trapní, když jsme ten gol nedali, vole, ještě. Tam ani nedohodí. Tak co dělá? Já jsem ale vypustili. Daleko. To je jak... Takový balón, já vím, že to skáče, ale dopočilo mu to. Mu to odletí 10 metrů, mu to odletí od nohy, to nemusíme si nahrávat, že jo? Mě to přihej, když jsi takhle ke mně čelá. Pojď, škoda, Juro. Takže je tady sám. Dobře, Usa. Ale Rádku. Pojď, dáme! Tam se je Žirko. Pojď. Jo, a co si má dělat s takovou lepší rádku? To nejde. Jenom nechal nahrát, vole. Neumíme, ale když jsme chtěli jít do haly, vole, tak všetci... Ne, všetci. Všetci se smáli, vole, a nikam jsme nešli, jak to dopadlo. Ne, všetci, já myslím jako ty. Já vím, že ty zrovna si byl. Pavel taky. Nemohli. Všetci, vole, tak si byl. Ale to bylo vypadlo, že? Super. Stačí, máte spoď. Ani to je ven, co jeden. Minuta, no. Se ukáže, že to je. Se hrajeme,
Hráči, za vama je jeden. Co se Jirko říká? To je vůl, vole. To je báď jeden. To bylo za. Hrej. Jas. Ne, jako podle mě to out byl, ale on to kopl do Jirky a Jirka stál za. Ty vole, škoda. Pěkně, Ondřej, pěkně. Joši, máte tam pak balón za sebou, když nejde někdo před sebe, ale můžete pak i super tělo. To byla přihrávka, hoši. Dělat vole proti třem. A tady stojí tři na lajně a dívají se. Škoda, mohl to tam hodit, ne? Před bránu. Že by to mohl hodit před bránu, se myslím. On se asi přiznal, ne? Já nevím. Tak... Roh, to je nic, vole. To bylo nedáme. A od je lepší. No to je smrad tady z těch polí. Co? To je smrad z těch polí, říká. Tak jo, to už pak je chutný. Ty vole, co oni to bránějí, vole, minutu před koncem. Záda! Ty vole, proč mu to nedal? Proč? Musíš! Dobře, super, Pavli. Máme, vole, nějaký šanci a místo toho, aby naše... Ale. To zase bude nějaká kung fu, ale.
chlapci, pojďte vystřídat. Hoši, hlavně se domluvte, vole, kdo tam půjde. Že máme 20 minut. Pěkně, ale začaroval, že teďka, vole. Ondra. To vyrazil Matýčku, ne? Jo, jo, jo. Zabavil tam jste, jenom to si potáhal, říkal, že VSK remizovala. Sám. Pojďme jenom na kni, vytečně. Podívej, a 3 na 2, vole. Pojď Husole! Oši, jste dva, jste dva! Pojď je podpořit, pojď je podpořit. To je přihrávka, vole. Já zrovna teď mi to nevím. Dobře, Honza, super. A zkus ho tam dát, vole, to by byl gol roku. Ale no. Šikuť, ale to bylo to hero, no? Pojďte! Pěkně on zase teď tady vybojoval. Já to nemůžu sám udělat. To je taková škoda. Ty rohy na 6, vole. Ale Juro, dívej. A dva na něho hodil, jo? To je hoší, vole, my hrajeme jako úplný čurát. Obrana rado, vole. Jsou tři útočníci a jeden obránce, ale. Tak Ondra zůstane vzadu. Ondra zůstane vzadu. To je to, co ti prohrajeme s posledníma. Kolika ti oni jsou? Nevím. Mají 7 bodů. Ne, hodil to blbě Ondra tentokrát. Tyč. A Ondra je hodil 20 metrů, ale to je ono, vole. To je ono. Jirko, hraj! Teda Ondro, hraj! Ale Rade, já rukám, že ty videa sdílíš, vole, neveřejně, je? Je to veřejný. Ty vole. Jsme já dokolíš. Ty nekatecky, vole, ty tady vypadáš. Takže tak na nás Miro, vole, zvíde. Tak nevím, co bys třeba zvíde. Co Ondra Kubeš?
musíme začít. Dobře, už jsou, budu. Běžte mu tam někdo! Škoda. A ještě je vrchem! A znovu, běž tam na hlavu, běž tam na hlavu. Tady jo, pozor. Pavle, s ním. Honzo, pozor. Pozor na to. Pojďme dva, Jura. Ondra Kubeš. Jura už tam. Jo. Tak je spolu s ním. Nevzít ho, nevzít. S ním nabíhne nepíčel, tak do toho fakt jde to naplno. Já jsem si přes nohy, ale prostě jít do něho tvrdě. Jo. Však jo, já jsem nemyslel, že bych to byl hodník. Když mu nic neuděláš, tak je ruky tam byly jak no. Pojď blíž, pojď blíž. Oši, tady na té straně, pojď Juro. Pojď Juro, neboj se ho. Pozor,
No já vím. Tak jo, vole. Ne, není straně. Počkej, hrajem, ale. Není ještě, hraj! Ale nemůžu přijít, ne? To je raději, nej, víš co, je přerušená hra. Ale, kdyby byl zraněný, tak kdyby byl zraněný. Jo, ale tak to by přerušilo už předtím. Ondro! Sám se tady před chvilou říkal lidi z rady, nejbo. Ale je to nepříjemný. Já vím, že to je nepříjemný, já vím. No. Či nechcete někdo skočit pro ten pálat? Jako, je to nepříjemný, no. Je ten pálat oranžový tam. Tam já tak když dojdu, tak po zápase. Jako to. Tady to hodiče je totálně na pohledu, fakt, tady vole ty balony. Ježiši, takový kopí to na to kupu, vole. Přikrát do toho. Už nemáme čas! To je vole fakt. Kdo to jako trápit spí? Do! Já jsem vám to říkal, že je hustá hoda. A ještě mi ale radý spak to. Pěkně usol. Tady. Čas, Jirko! Pavle, s ním, jo? No ale byl furt něj. Co to je? Já už to je nesmíš ztratit. No. Dobře. Oči, jste dva. Čas, Rado, čas! Nevadí, pojďme další. A Ondro, pošlu se dopředu. Já mám bundu, vole, tam je mi, vole, tak... Kolik mi, no?
28. 26, víš co? A tak možná to poukne dřív, jako 8 je v hodně. Dobře, Radej. Super, to je ono. A pojďme zase každý s ním. Dobré, házející bude tvůj. Pozor, pozor, nevadí, postavme si to. Měl, protože on tady je platnější vzadu, než tam stát bez ní. Dobře. Čulo tam malé místo. Rady, zotoč, ale. Jo! Čulo, perfektně, Ondro. Počkej, co on to nemyslel? Teď si nezaří. Dobře, Radek. Ale to je ono, musíš, šel se zeptat, dobrý. Aspoň se zkusil. Tak jako, zkusil, teď vyhlásil. Když má to nohu u palice, a volno, než mám rukama, on to vlastně. Já nevím, já jsem to přes něho moc neviděl. Musí, ano. Dobře, dobře. Musíme prostě zkusit třeba ještě do třetího, pak můžeme volat čas si honit tady. Nemá Jardy, kdo neslepí. Dobře, Pavle! Hej! Tak to je žlučásek, ne? Jo, držel, vole. No, tak to je ručná hra, vole. Rade, zůstaň odzadu. Někdo překolmaná. Boží, ale vracíte se pak hnedka, nelezte tam tak. Škoda. A to bylo prudky, to nemohlo si nic dělat. To nešlo vrc místo. Pavel je tam, Pavel. A já vím, když jsem to viděl. To hodil, vole, po lajně a to se stočilo kam si hodí. Zim, je tam, mám rukat. Radši sledujte teďka ten balon, až mi to šlo. Jo, jasný, dám si tam kameru, vole. Balon je tam. Když se ho vidíme. Pojďme, každý se svým. Furt.
Uklidni to. To bylo zbytečný. Je to vydřený, vole! Ukáž? Prdel, no.